Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Krásný, příjemný, dobrý večer, milí posluchači. Posloucháte Svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině, která nám právě odbyla, to znamená, že jsme tu zpátky s našimi programy v tomto pravidelném čase, vás od mikrofonu zdraví Vítek. Jaká je skutečná a úplná historie tábora v Letech u Písku? Šlo o tábor kární, sběrný nebo pracovní? Vydáme se na historickou pouť vzniku a průběhu tohoto tábora od Mnichova, to znamená od roku 1938. Jací lidé přišli na počátku do tohoto tábora? Jaké byly národnosti? Jak se tábor v Letech změnil v tábor cikánský? Jaké v něm panovaly podmínky? Jak krutí byli dozorci a jakou práci museli vězni vykonávat? Jaká jsou skutečná čísla úmrtnosti tábora v Letech podle historických pramenů? Jak se lišily Lety od ostatních táborů té doby? A nebo kdo otevřel téma tábora v Letech pro českou veřejnost? Nejenom na tyto palčivé otázky se pokusíme v dnešním programu na Svobodném vysílači odpovědět, a proto už tady vítám u nás pana Jaroslava Vyletěla, který se dlouhodobě zabývá cikánským táborem v Letech. Jardo, vítej. Ahoj Vítku, dobrý večer všem posluchačům. Výsledkem práce Jaroslava Vyletěla je 400-stránková studie, kterou najdete na www.tabor-lety.info. Na Parlamentních listech pak Jaroslav Vyletěl publikoval o této problematice několik článků. Úvodem tohoto pořadu bych chtěl jenom upozornit, že tímto pořadem si neklademe za cíl jednoznačně určit pohled na historii tábora v Letech u Písku, ale jenom se obeznámit s dalšími skutečnostmi, které, troufám si říct, dosud v žádném médiu takto podrobně a precizovaně nezazněly. Dále chci také předeslat, že v následujícím pořadu nevyjadřujeme naše stanoviska ani názory redakce Svobodného vysílače. Ale díky svobodě v bádání, zaručené listinou lidských práv a svobod, konkrétně článkem 15 odstavcem 2, se snažíme proniknout do historie tohoto kontroverzního tábora v Letech u Písku. V našem bádání v minulosti bychom začali samotnou historií tábora v Letech u Písku. Jak tento tábor vlastně vznikl, pro koho vznikl a hlavně kdy byl založený? Tento pořad bude spíše formou přednášky, protože v této problematice nejsem tak vůbec zdaleka orientovaný, jako Jaroslav Vyletěl, a nabrýfovat si ta základní data vzhledem k agendě kolem mnoha dalších pořadů, které chystáme, jednoduše prostě na to nenacházím čas. Takže v tomto místě už předám slovo panu Jaroslavu Vyletělovi. Čím bychom měli začít? Musíme začít Mnichovem. Po Mnichovu dochází ke ztrátě Sudet, po vídeňské arbitráži dochází k odstoupení území Maďarsku a Polsko obsazuje Těšínsko. Jenom z Malého Těšínska bylo vyhnáno 36 tisíc obyvatel. Z území odstoupených Maďarsku odešlo 38 tisíc Čechů. Ze Sudet pak odešlo přes 200 tisíc civilních osob, v naprosté většině Čechů, potom hodně Židů a demokratických Němců. Ale odešli i státní zaměstnanci, kterých bylo 50 tisíc, a stejný počet připadal na jejich rodinné příslušníky, takže z těch Sudet odešlo přes 300 tisíc. Slovensko dostalo autonomii a na Slovensku se začaly už v roce 1937 redukovat počty českých státních zaměstnanců na Slovensku. Území budoucího protektorátu, když porovnáme výsledky sčítání v roce 1930 a číslo získané z přehledu o vydaných potravinových listcích v roce 1940, tak na tomto území se počet obyvatel zvýšil o více než 500 000. Takže to nebyl přirozený přírůstek, samozřejmě to byli ty Češi vyhnaní, vrátivší se, kteří se všichni vrátili zpátky někam, kde dříve bydleli, nebo byli vyhnáni a usadili se v protektorátu. Samozřejmě, že při takovém přílivu osob vzrostla nezaměstnanost. A druhá republika byla státem autoritativním a rozhodla se nezaměstnanost řešit poněkud přísnějšími prostředky. Přijala proto vládní nařízení číslo 223/1938 sbírky o pracovních útvarech.
Pracovní útvary měly spadat pod Ministerstvo národní obrany, měli je řídit vojáci a měli do nich nastoupit nezaměstnaní muži pod hrozbou ztráty podpory v nezaměstnanosti a měli pracovat na určených místech a na určených pracích, veřejně prospěšných pracích. Toto nařízení bylo přijato na podzim v říjnu 1938. Do února 1930 existovalo celkem 19 táborů o 72 pracovních rotách, v nichž bylo zaměstnáno 12 000 mužů. Těchto 12 000 mužů však představovalo pouhou třetinu mužů povolaných do těchto útvarů. Takže je vidět, že represe za druhé republiky nebyla tak přísná, tyto tábory nebyly atraktivní a tito mužové se jim vyhýbali. Po obsazení druhé republiky, po vzniku protektorátu Bemenut Meren, začali do protektorátu přicházet tzv. Divocí verbíři hned v dubnu. Zaměstnavatele v Německu, kteří měli málo pracovníků, oslovili buď to své české zaměstnance, kteří zřejmě byli ze Sudet, případně i sudetské Němce, kteří uměli česky, dali jim dovolenou a vyslali je do protektorátu, aby zkusili sehnat nějaké zaměstnance. Byli to takzvaní divocí verbíři a německým okupantům se to nelíbilo, takže to za chvíli stornovali, zrušili a začali sami organizovaný nábor do říše. Musíme si uvědomit, že tehdy ještě nebyla válka, nebyl lístkový systém a úroveň mzdová byla v říši vyšší. Navíc okupanti v protektorátu stanovili strašný kurz 1:10, kde byla německá marka zvýhodněna. Takže pracovat v Německu bylo tehdy v dubnu, květnu 39 výhodné a lidé odcházeli za prací. Proto začala nezaměstnanost protektorátu klesat a pracovní útvary byly v květnu úplně zrušeny. Náš tábor v Letech byl také, jako vlastně vznikl, také jako domov pracovního útvaru. Navezly se tam převozné domečky na podvozcích, které táhly koně. Ty se rozestavily do charakteristického čtvercového půdorysu, který potom určil ten půdorys táboru v Letech. V blízkosti byl kamenolom, takže tam byl kámen a budovala se silnice. Je to silnice, posluchači budou vědět, jaká to je silnice. Je to silnice, která směřuje ke Žďákovskému mostu, který je známý. Pracovalo se 48 hodin týdně a bylo tam zhruba 100-150 mužů. V tomto táboře samozřejmě nikdo nezemřel. Vedli ho důstojníci a do května 39 byl zrušen. Tábor byl zrušen a byl tam přidělen hlídač, který následně ty domky hlídal a ty hospodářské budovy a administrativní budovy, které byly těm domkům přistaveny, hlídal, aby je náhodou nikdo nerozkradl. Ale protože, když druhá republika zřídila tento zákon o pracovních útvarech, musela nejenom myslet na plán A, ale i plán B, takže myslela i na to, že v těchto pracovních útvarech se budou vyskytovat lidé, kteří budou narušovat morálku nebo narušovat atmosféru v těchto útvarech, což je přirozené, protože ty lidi tam vlastně nebyli dobrovolně, ale byli tam na komandování. Takže vždycky k něčemu takovému dojde. Takže byrokraté schválili až 2. března 1939, čili 14 dní před obsazením Němci, vládní nařízení o kárných pracovních táborech. A teď pro posluchače ocituju klíčovou pasáž. Do těchto kárných táborů podle tohoto vládního zařízení mohou být zařazeni za A osoby práce se štítící, které dovršily 18. rok věku a nemohou prokázat, že mají řádným způsobem zajištěnou obživu. A za B příslušníci pracovních útvarů, kteří jsou hrubě neukáznění nebo úkoly jim uložené vykonávají úmyslně nedbale. Čili vidíte i, že kárné pracovní tábory byly zamýšleny jako doplněk těchto pracovních útvarů. Spadaly by tedy, kdyby vznikly, oni nevznikly za druhé republiky, spadaly by tedy pod Ministerstvo národní obrany. Čili je jasné, že do nich mohli přijít pouze muži.
a to dospělí muži, čili starší 18 let, jak se říká, a muži práce schopní, čili které zdravotně způsobili, které by uznal lékař. A tyto muže z pracovních útvarů doplnili i osoby práce se štíticí. Toto bylo nařízení o kárných pracovních útvarech, zůstalo pouze ve sbírce zákonů, druhá republika zanikla, byli jsme obsazeni Německem. Samozřejmě, že bylo zrušeno v létě 1939 ministerstvo obrany, pod které kárné tábory spadaly, a agenda kárných pracovních táborů, zatím stále jen papírová, přešla pod protektorátní ministerstvo vnitra. V protektorátu byla situace taková, že když vypukla válka, v nařízení ministerské rady pro obranu říše z 1. září 1939 o vybudování německé správy v protektorátu Čechy a Morava se v paragrafu 12 praví: německá kriminální policie v protektorátu Čechy a Morava vykonává odborný dozor nad kriminální policií v protektorátu, pokud to společné úkoly vyžadují. Kárný pracovní tábor byl, jejich agenda kárných pracovních táborů byla společný úkol, a proto předpis o kárných pracovních táborech museli schválit Němci. Předpis byl doplněn o odstavec, že příslušníci německého národa nesmějí být dodáváni do těchto táborů, a dále byly škrtnuty odstavce o zaopatření rodinných příslušníků mužů dodaných do kárných pracovních táborů a o jejich odškodnění pro případ invalidity. Tábor, jak jsem říkal, byl hlídán hlídačem, záležitost usnula, protože v roce 1939 po obsazení Němci mělo i protektorátní ministerstvo obrovskou spoustu starostí. Přicházeli sem spousty Němců, které museli ubytovat, museli se sjednotit předpisy, museli jsme se podřídit německým nařízením. Přicházeli tisíce a tisíce lidí ze Slovenska, z odstoupených území, kteří se museli zaměstnat, ubytovat. Protektorátní četnictvo muselo Němcům pozatýkat, ať už v březnu nebo v září 39 osoby, které se Němci určili. A další nařízení muselo jim odevzdat evidence osob, skopírovat a tak dále. Čili záležitost usnula a protektorátní ministerstvo vnitra se k ní vrátilo až na jaře a začalo připravovat předpisy. Ke všem předpisům, které byly důležité, se museli vyjadřovat německá místa. A tak i k předpisu o kárných pracovních táborech se vyjádřil generální velitel německé uniformované policie v protektorátu SS Brigadeführer Jürgen von Kamptz. Uvedl, že nemá k předloženému návrhu předpisu o kárných pracovních táborů námitky. Ale přece jen by v okruhu určených osob zařazení do kárného tábora měli být výslovně uvedeni cikáni, kteří se nepodrobili usazování, narušovali ho anebo proti němu podněcovali. V roce 1939 se totiž protektorátní úřady rozhodly usadit kočující cikány. Neúplně se jim to vždy podařilo a proto i Jürgen von Kamptz přišel s touto námitkou. Zřejmě nemáme všechny dokumenty, protektorátní ministerstvo vnitra nezareagovalo dostatečně přesně a krátce před otevřením kárného pracovního tábora v Letech Jürgen von Kamptz psal protektorátnímu ministerstvu vnitra, že by bylo v zájmu jednotného provedení práce, pojem se štítící, to je to, co jsem vám vysvětloval o lidech, kteří mají být do tohoto tábora dodání, protože další lidé z pracovních útvarů už tam dodávání nebyly, protože pracovní útvary neexistovaly. Takže tam byly dodávání pouze lidé práce se štítící a Jürgen von Kamptz říká, pojem práce se štítící je třeba přesněji popsat, neboť je nebezpečí, že na podřízených služebnách, myslí se protektorátních, může být různě vykládán. Navrhl proto taxativní výčet zařazovaných osob. A tak se také stalo a tak to stálo i v předpisu. Když se na ty předpisy dneska podíváte,
Je tam úzký proužek papíru, který je dolepen na ten původní předpis, takže si nikdo nepřečte, co v dokumentu stálo předtím, protože kdyby to odtrhl, tak by si to stejně nepřečetl. Takže na té vlepené části je napsáno, jsou to práce schopní, potulní cikáni a jiní tuláci stejným způsobem žijící, řemeslní žebráci a osoby žijící z žebroty jiných, dětí a podobně, řemeslní hazardní hráči, notoričtí zahaleči, povaleči a osoby žijící z nečestných výdělků, například prostituce a podobně, vlastních nebo jiných osob. Čili, vážení posluchači, nyní jste slyšeli, že proticikánské zaměření těchto kárných pracovních táborů ještě než vznikly, vlastně určil SS Brigadefführer Jürgen von Kamptz. Určil vlastně i více antisociální zaměření těchto táborů, protože nemyslel na rodinné příslušníky mužů, kteří budou kárném pracovním táboře zařazeni a na jejich sociální zabezpečení, jakož jim zrušil pojištění pro případ invalidity. Do tábora v letech hlídaného hlídače dorazili 29. června 1940 bývalí četníci, kteří nyní byli zařazeni jako státní zaměstnanci podzemský úřad Praha. Tábor se oplatil, dostal osvětlení plynovými lampami, dostavili se některé budovy nutné pro provoz tábora a 8. března přišli první kárnci kárného pracovního tábora. Zase se stavěla silnice, ta silnice k tomu Žďákovskému mostu a pracovalo se v kamenolomu a tábor měl dva stavy, zimní a letní. V letním samozřejmě bylo mohlo být až 200 lidí, 150 třeba, protože byla práce, domky byly nevhodné k zimnímu ubytování, takže se hodně pracovalo právě v sezóně. V zimě byl nízký stav, hlavně se udržovala průchodnost cest a udržoval se tábor, bylo tam maximálně 50-80 lidí, i stav četníků se snižoval, bylo to proto, aby se zase tábor v zimě nerozkradl. Takže taková to je historie toho, jak vznikl tábor. Je to třeba vědět, nevěřit tomu, co najdete v nějakém muzeu nebo v publikaci. Je třeba vědět, že za touto formulací nestály protektorátní úřady, že za ní stál SS Brigadefführer Jürgen von Kamptz, že to nebyly žádné tábory pro cikány, a rozhodně to nebyly tábory pro cikánské ženy a cikánské děti. Tolik tedy na první otázku. To je ale zajímavé, protože mainstreamová média nám ale popisují situaci v poněkud odlišném světle. Ano, když si přečtete článek Erika Taberiho, Běsi druhé republiky, tak říká, že ještě před příchodem Němců stihla Beranova vláda zřídit koncentrační tábory v Letech u Písku. Koncentrační tábory pro Romy v Letech u Písku a my víme, že je nestihla zřídit, pouze odhlasovala zákon. A nebyly to koncentrační tábory pro Romy, byly to koncentrační tábory jenom pro muže. Nebyly to koncentrační tábory, byly to kárné pracovní tábory pro muže. Ale ne pro romské muže, protože romští muži v tomto kárném pracovním táboře v Letech tvořili pouhých 5%. Jindřich Šídlo v článku Co dlužíme svým Romům v Respektu uvedl, že vláda druhé republiky zřídila bez jakéhokoliv nátlaku zvenčí. A vy jste teď ode mě slyšeli vyprávět o SS Brigadefiorovi Jürgenu von Kamptzovi, že zřídila bez jakéhokoliv nátlaku zvenčí dva speciální koncentráky pro evidované Romy jako osoby práce se štítící. V nich pak česká policie pod blahovolným dohledem německé protektorátní správy shromáždila veškeré zdejší romské obyvatelstvo, včetně žen, dětí a starých lidí. Dozor nad tábory a péči o vězněné ponechali Němci zcela v českých rukou. Tak to je samozřejmě blábol, protože Jindřich Šídlo směšuje cikánský tábor v Letech s kárným pracovním táborem. Když nemůžete směšovat časové věci, které jsou časově vzdáleny 2 roky.
Takže bych k tomu chtěl říct, že veškeré romské obyvatelstvo, spíše řečeno veškeré cikánské obyvatelstvo, se dá těžko specifikovat. V českých zemích bylo vydáno 11 000 cikánských legitimací za první republiky. A tábor měl kapacitu 150 mužů. Takže vidíte, že to je legrační tvrzení pana Šídla. Samozřejmě, že tam nebyly žádné děti, ženy, ani staré lidi, staří lidé. Byli tam jenom práceschopní muži. Dále nám velký český intelektuál, velký český disident, velký křesťanský politik a přední činitel strany lidové Petr Pithart předmluvě ke knize Paula Polanského Tábor smrti lety říká, že lety přece nejsou excesem nacionalistickým, ale čistě rasistickým, českým rasistickým. Tábor byl zřízen, i když nerovnou v konečné podobě, ještě za takzvané druhé republiky. Zase jste ode mě slyšeli, že byl pouze odhlasováno vládní nařízení. Tábor nebyl zřízen za druhé republiky, byl zřízen až v roce 1940. A nebyl žádným rasistickým, natož čistě českým rasistickým excesem, protože 95% káranců, 95% těchto mužů byli Češi. Češi jako poleno. Dalším člověkem, který se k tomu vyjádřil, je Fedor Gál, slovenský intelektuál, který se uchylil do naší země. Ve své knize o inakosti napsal: v březnu 1939, dva týdny před vstupem Wehrmachtu a vyhlášením protektorátu Čechy a Morava, vydala vláda druhé Československé republiky nařízení o zřízení kárných pracovních táborů pro cikánské rodiny a další potulné osoby. Opět vidíte, že to je lež jako věž. Nevydala ta vláda žádné nařízení o zřízení táboru pro cikánské rodiny. Sám jsem vám to četl. Rodina, to jsou, nebo tehdy to 100% byly ženy, děti, staré osoby. Takže to byl tábor jenom pro muže, práceschopné muže. To až dnes máme 37 pohlaví nebo kolik. Tehdy rodina byl táta, máma, děti, babička. Takže to nebyl tábor pro cikánské rodiny, byl to kárný pracovní tábor pro dospělé práceschopné muže a žádné děti ani žádné ženy v něm nebyly. Markus Pape, německý žurnalista, velký intelektuál, který více než čtvrt století působí v naší zemi, napsal ve své knize A nikdo vám nebude věřit, že předseda vlády druhé republiky Rudolf Beran se 6. února obrátil na ministra obrany Jana Syrového a na ministra veřejných prací Dominika Čiperu s žádostí, aby zvážili zřízení pracovních táborů pro cikánské rodiny a další potulné osoby. Tady bych podotkl, že sám jsem tento dopis usilovně hledal v archivech a nenašel jsem ho. Ani pan Pape ho ve své knize necituje a nemá k němu žádnou signaturu. A pan Pape pokračuje. Odpovídající nařízení vlády číslo 72/1939 ke zřízení kárných pracovních táborů schválil Beranův kabinet 2. března 1939. To je slizké slovo odpovídající, protože vy už víte, že toto nařízení neodpovídalo formulaci táboru pro cikánské rodiny a další potulné osoby, protože zase bylo jenom pro ty dospělé a práceschopné muže. Poslední takovou perličkou je velký český žurnalista Jan Urban, který na svém programu napsal, že cikánské tábory v Letech byly postaveny a provozovány výhradně českými policisty podle našich vlastních zákonů z druhé republiky, tedy mnoho měsíců před nacistickou okupací. Takže, milý pane Urbane, vládní nařízení bylo odhlasováno, schváleno druhou republikou 14 dní před nacistickou okupací. To není mnoho měsíců a tábory tehdy provozovány nebyly, protože ještě zřízeny nebyly. Tolik tedy z mé strany vše k vybraným velkým českým intelektuálům a žurnalistům.
Ano, to byl tedy ten 2. březen 1939, 14 dní před německou okupací 15. března 1939. To znamená, že bavíme se o roku 1940, kdy bylo v táboře v Letech u Písku podle vašich informací 5% cikánského obyvatelstva a 95% tu byli Češi. Takže abychom si to zrekapitulovali, Jaroslav Vyletěl je hostem u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte historický exkurs o tom, jak vlastně probíhal provoz tábora v Letech. Budeme pokračovat po písničce. Mikrofon vás zdraví Vítek, hezký večer. Jaroslav Vyletěl je hostem u nás na Svobodném vysílači, posloucháte historický exkurs, historickou výpravu do provozu do tábora v Letech u Písku. A my pokračujeme dále o tom, co jsme načali před písničkou. Jací lidé tedy přišli do tohoto kárného tábora? Bavíme se o roce 1940 tedy. Jací lidé to byli, kdybychom si to měli zrekapitulovat a navázat na další část našeho vyprávění? Ano, byli to práceschopní, dospělí muži starší 18 let. Většinou se jednalo o osoby po výkonu trestů. Celkem bylo v kárném pracovním táboře jen 36 mužů, kteří nebyli nikdy trestáni. Nyní se už musíme přesunout do roku 1942. Vládním nařízením číslo 89 sbírky ze dne 3. března 1942 o preventivním potírání zločinnosti se kárné pracovní tábory změnily na sběrné tábory. Toto vládní nařízení z března 1942 se vztahovalo na osoby, které i když jen drobnými, avšak stále se opakujícími přestupky se vymykají společenskému pořádku, například na žebráky, tuláky, prostitutky, opilce, osoby stižené nakažlivými chorobami, ale i na cikány, zejména ty, kteří se potulovali a nedbali policejních nařízení o setrvání v místě dosavadního pohybu, o prozatímním usazení na místech jim vykázaných, přijetím práce jim přidělené a podobně. Na tyto osoby bylo možno uvalit takzvanou preventivní vazbu. Ta byla na území protektorátu vykonávaná v donucovacích pracovnách v Ruzyni, Pardubicích a Brně a ve dvou sběrných táborech. Tyto sběrné tábory právě vznikly v březnu přeměnou kárných pracovních táborů. Kromě kárného pracovního tábora v Letech totiž existoval i druhý kárný pracovní tábor na Moravě, v Hodoníně, u Kunštátu. Takže v roce 1949 jsme měli sběrné tábory. Tam se změnil režim trochu v tom, že byly přímo podřízeny kriminální ústředně v Praze. Povolání a propuštění osob do tábora bylo vyhrazeno pouze jí. Takže rozhodovalo se o tom v Praze, kdo přijde do tábora a kdo může z tábora odejít. Sběrné tábory však existovaly na území protektorátu jenom krátce do července 1942. Když se schvalovalo vládní nařízení o preventivním potírání zločinnosti, Němci Šalamu samozřejmě se schvalovalo jako kopie, derivát německého nařízení staršího, a Němci šalamunsky do něj vsuduli odstavec, že preventivní vazba může být vykonávána i v říši. Takže proto byly tyto dva sběrné tábory zrušeny. Protože Němci věděli, že takzvané asociály, kriminálníky odešlo do říše. Prvním místem, kam byly odesíláni, byla Osvětim. Až později to byl Buchenwald. A skutečně osoby kriminální, osoby takzvaní preventivní vězni byly odesíláni do říše. Celkem bylo z protektorátu do říše odesláno 2618 preventivních vězňů. To je docela vysoké číslo. A teď poslouchejte, z těchto 2618 vězňů zemřelo 1755, čili tito preventivní vězni měli obrovskou úmrtnost, 67%. Sběrný tábor v Letech se tedy začal od dubna 1942 vyprazňovat postupně. Tehdy už Němci plánovali, že ho změní na tábor cikánský, stejně tom bylo s táborem na Moravě. To ovšem velitel ani osazenstvo tábora nevědělo. Takže ti, kteří byli tenkrát v táboře v Letech s odpykanými tresty, měli štěstí, protože byli propuštěni na svobodu. Další, kteří měli také trochu štěstí, byli odesláni jenom do Ruzyně a preventivní vazbu si odpykávali v Ruzyni.
Potom tam byli ovšem ti, kteří neměli to štěstí a byli odtransportováni již od dubna do Osvětimi. Zde je třeba říct, že za 2 roky existence tábora v Letech, nejdříve kárného pracovního tábora a potom 2měsíční existence sběrného tábora, prošlo tímto táborem, kterému velel bývalý štábní kapitán četnictva Josef Janovský, celkem 737 mužů. Z nich pouze 6 mužů zemřelo. Jediný muž zemřel v táboře, v táborové posteli. 2 muži zemřeli krátce poté, co přijeli domů, a 2 muži zemřeli, když byli z tábora odesláni do nemocnice. Štábní kapitán četnictva Josef Janovský měl tedy v Letech úmrtnost menší než 1%. Porovnejte si prosím úmrtnost preventivních vězňů v táborech v říši, v těchto eurotáborech, která činila 67% s úmrtností, kterou měl štábní kapitán četnictva Josef Janovský tehdy v kárném a sběrném táboře s 1%. Euroúmrtnost byla 67krát větší. Jaké národnosti byli ti to muži? Když jsme si vyjasňovali, kolik procent činili Romové. Takže z těchto 737 mužů byl v kárném pracovním táboře a sběrném táboře jeden Rus. Byl to pan Bokapov, byl to syn ruských emigrantů. Narodil se ovšem až u nás v republice někde na Hradecku. Byli tam 3 Židé, což se neví a nepřipomíná. Prvním Židem byl Walter Graf. Byl to dealer kokainu a kokainista. Do sběrného tábora pak přišel pan Bondy a pan Gershenson z Nymburka za takzvané nepřístojné chování. Bohužel v archivu v Lise nad Labem jsem nenašel o tom vůbec nic, takže nemůžu říci, o co jde. Pokud jde o Romy a Sinty, kteří jsou dnes zdůrazňováni, dokonce už i s kárným pracovním táborem v Letech, tak já musím říct, že já sám jsem našel v knize vězňů kárného pracovního tábora, sběrného tábora 81 mužů s písmenem C, myšleno jako cika. Nejpřesnější označení těchto mužů je pouze označení muži s písmenem C. Bylo by možno o nich hovořit jako o držitelích cikánských legitimací, ale i to je nepřesné, protože všichni tuto legitimaci neměli. Protože u některých je napsáno jenom to, že žije s cikánkou. Jednalo se o takzvané někdy v policejních zprávách první republiky uváděné bílé cikány. K etnicitě, pojímanu nyní primordiálně těchto lidí, se můžeme vyjádřit, vyjádřil se k ní profesor Nečas, který místo 81 mužů s písmenem C uvedl jenom 68 mužů. Nevím, z jakého důvodu to bylo nižší. A já bych vám tuto etnicitu ozřejmil na následujícím způsobem. Když se sběrný tábor změnil na tábor cikánský, samozřejmě do tohoto tábora byli povoláni i někteří muži, kteří předtím prošli kárným pracovním nebo sběrným táborem. A je zajímavé, že když se z cikánského tábora v květnu 1943 odesílali Romové do Osvětimi a Němci prováděli, můžeme říci, rasovou selekci, čili dělili tehdejší vězně cikánského pracovního tábora na cikány a necikány, tak z těchto mužů, kteří prošli kdysi kárným pracovním a sběrným táborem a nacházeli se v květnu, 1. května 1943 v cikánském pracovním táboře v Letech, opět, čili na stejném místě, ale jiném vlastně, jiném cikánském táboře, tak z těchto mužů byla pouhá 1/3 odeslána do Osvětimi. Takže skutečný podíl mezi těch mužů, kteří byli etnickými Romy a Sinty, tehdejší terminologií z let 39-42 rasovými cikány, čili skutečnými cikány s velkým C, tak já bych je odhadl někde mezi 1/2 a 1/3. Proto mi vychází, že Romů a Sintů bylo v kárném pracovním táboře a sběrném táboře 5%.
Zbývá nám tedy 95% káranců. Tito káranci byli Češi. Je třeba to říct velkému křesťanskému politiku bratru Pitártovi, že kárný pracovní tábor a dokonce ani sběrný pracovní tábor, který už je vlastně německým vymyslem, nebyl českým rasistickým excesem. Nebyl proto, že 95% káranců byli Češi. Proto nebyl rasistickým. Excesem nebyl proto, že úmrtnost činila pouhé 1%, což je velice nízký údaj, když ho srovnáme například s 67% úmrtnosti v říši, o které jsem vám již mluvil. Dále bych k tomu uvedl, že z těchto 737 mužů, kteří prošli štábnímu kapitánu Janovskému jeho kárným a sběrným táborem, nakonec skončilo v německých koncentrácích různými cestami 112 mužů, čili 1/7. Tito mužové skončili v říši za války. Z nich 10 mužů mělo připsáno písmeno C a jeden byl Žid, pan Bondy. Takže je třeba vědět, že prvními muži, kteří odcházeli do německých koncentráků z tábora v Letech, byli Češi. První transport, který odešel 29. dubna 1942, to je v době, o které jsem vám vyprávěl, že už se sběrný tábor začal vyprazňovat, protože se připravovala jeho přeměna na tábor Cikánský. Odešlo ze sběrného tábora v Letech 47 mužů do Osvětimi. V dokumentech jsem našel 24 mužů, kteří byli zpětně do sběrného tábora, čili za pouhé 2 měsíce. Nahlášení jako mrtví z té Osvětimi. Hlášel jim to telefonicky, takže je to napsáno jako Osvětschin s dvojitým V. Tehdy ještě o Osvětimi nikdo nic nevěděl. Muži z tohoto transportu, z těch 47 mužů, měli tedy za dobu trvání posledních 2 měsíců tábora, za dobu 2 měsíců v Osvětimi 50% úmrtnost. Srovnejte to. Takže z tohoto transportu plná polovina mužů 59-50% zemřelo za 2 měsíce. Štábnímu kapitánu Janovskému, nikoliv za 2 měsíce, ale za 2 roky, zemřelo v kárném a sběrném táboře v Letech 6 káranců, necelé 1%. Takže znovu zdůrazňuji, že českým rasistickým excesem tedy rozhodně kárný pracovní, ale dokonce ani sběrný tábor nebyl. A prvními obětmi tábora v Letech jsou Češi. Prozradili jsme si tedy, že pod štábním kapitánem Janovským zemřelo 6 káranců během 2 let, to znamená necelé 1% z celkového počtu vězňů v tomto táboře. A teď právě nastává ten důležitý zlom, do kterého se dostáváme, a to duben 1942. Vytvoříme takovou jaksi čáru, která nás posune na další etapu našeho vyprávění. Zeptám se, jak se tedy tento kární, potom sběrný tábor v Letech u Písku změnil v tábor Cikánský, když hovoříme právě o tomto období duben 1942. Čiže to je stěžejní. Ano, musíme začít trošku dříve. Zde se musíme podívat nejprve na klíčovou osobu našeho příběhu. A tou je kriminální inspektor německé zdůrazňují kriminální policie v protektorátu Böhmen und Mähren August Liss. August Liss prováděl proticikánská opatření v severním Německu. Soustředil Romy a Sinty z Hamburku a severního Německa v hamburském přístavu. Odtud bylo dne 20. května 1940 odesláno 910 Romů a Sintů do polského tábora Belžecu. Několik set jich tam zemřelo hladem na tyfus, dysenterii a podobně. Asi 300 jich je pohřbeno v masovém hrobě. Německý žurnalista Markus Papé ve své knize A nikdo vám nebude věřit však lživě uvádí, že August Liss přišel do Prahy v roce 1939. Není tomu tak. Papé lže a zamlčuje vám, že přišel až v roce 1941. Takzvané potírání cikánského zlořádu, čili boj represe Romů a Sintů, byly náplní činnosti Augusta Lisse již od roku 1938 v Hamburku a severním Německu, kde byl ještě v roce 1940.
Teprve v květnu 1941 přešel August Lis do protektorátu a v podstatě přešel jako specialista na proticikánský boj. Dne 26. května 1941 se dostavil k Augustu Lisovi spojovací důstojník nadporučík Voženílek. Kriminální rada Lis se ho mimo jiné ptal, jakým způsobem jsou podchyceny tlupy nebo osoby živící se obchodem provozovaným po Kočovnicku a žádal jména kárných táborů, jejich ředitelů a avizování pátracích stanic, které při své cestě za účelem informativním navštíví. August Lis tedy hned od počátku mapoval situaci v protektorátu a začal konat. Už dnes 16. července 1940 s doprovodem navštívil kárný pracovní tábor v Letech. Samozřejmě připravoval nám již známé vládní nařízení o preventivním potírání zločinnosti. Takže dne 27. listopadu 1941 kriminální rada Lis projednával na protektorátním ministerstvu zásady o preventivním potírání zločinnosti. Souhlasil sice s ponecháním donucovacích pracoven, to jsme si říkali v Ruzině, Pardubice, Brno, a kárných pracovních táborů, zase jsme si říkali, v Letech a druhý na Moravě. Projevil však očekávání, že se stanou účinným prováděním preventivní policejní vazby brze zbytečnými a upozornil na potřebu řešit i cikánskou otázku. Zbytečnými se tyto tábory skutečně stanou, protože věděl, že preventivní vězně bude odesílat do říše. A na potřebu řešit cikánskou otázku upozornil, protože už věděl, že je nakonec stejně změní na tábory cikánské. Věděl tedy, že preventivní vězně odešle do Osvětimi, odkud se nevrátí. Skutečně si tím Němci částečně pomohli, protože v policejních a četnických hlášeních najdete, že v roce 1943 pak kriminalita poklesla. V osnově tehdy projednávaného vládního nařízení o preventivním potírání zločinnosti použili čeští úředníci pro tábory, určené k jejímu vykonávání, čili pro sběrné tábory, o kterých jsme si hovořili, v konceptu označení koncentrační tábor. Záhy na to však obdrželi od Němců dopis, ve kterém se pravilo der Ausdruck Konzentrationslager ist durchgehend durch die Bezeichnung Arkhantenlager zu ersetzen. Takže sami Němci v protektorátu odmítli označit tábory v Letech a tábor v Hodoníně u Kunštátu na Moravě jako tábory koncentrační. Je to proto, že toto označení koncentrační tábor bylo určeno pouze určité speciální skupině táboru. Pojednával o tom posudek Ústavu pro soudobé dějiny a vyjadřoval se k tomu i neboštík europoslanec Ransdorf. Takže sami Němci, když se zakázali označovat tábor v Letech, sběrný tábor v Letech jako koncentrační tábor a trvali na označení sběrný. I když Anhaltenlager přeloženo do češtiny by přesněji bylo možno přeložit jako zadržovací či detenční. Takže toto je jenom poznámka k tomu, když se často spekuluje se slovem koncentrační. To uvádím jenom jako perličku. 18. března 1942 pak vyšlo nařízení říšského protektora v Čechách a na Moravě o povinnosti opatřit si osobní průkazku, které bylo vydáno na základě vyhlášky říšského ministerstva vnitra k nařízení o osobních průkazkách ze dne 3. března 1942 a bylo realizováno předpisem protektorátního ministerstva Kenkarten osobní průkazy. Ty Kenkarty byly důležité. Dnešní terminologií byl to biometrický doklad. Byl tam totiž otisk prsků a vaše fotografie. V roce 1942 už docházelo k velkým pohybům osob. Lidé byli naháněni do práce, byla pracovní povinnost, měli pracovat v říši a tak dále. A pro spoustu hledaných lidí, třeba i odbojářů,
by se naskýtala možnost odejít na práci do Německa a ztratit se tak. Jestliže tam máte otisk prstu, jestliže tam máte vaši fotografii, těžko už se můžete vydávat za někoho jiného, třeba zemřelého nebo někoho, u koho se to nedá ověřit a zmizet, někam se potopit. I když i takové případy byly a skutečně je znám třeba případ uprchlíků z Treblinky, českých Židů, kteří se vydávali po útěku v okolí místním kolaborujícím policistům za Čechy a nakonec skončili jako pracující v říši a přežili. A teď se vrátím zpátky k tomuto nařízení říšského protektora. Tyto průkazy, tyto kenkarty se totiž neměly vydávat Židům a Cikánům. K Cikánům se v nařízení pravilo. Cikány z hora uvedených ročníků je sice třeba podchytití s vydáním osobní průkazky, je třeba vyčkati až do udělení dalšího pokynu. Žádost Cikána označiti v rohu velkým Z. Z jako cigojn v němčině. Takže vy sami vidíte, že už toho 18. března byla jasná anticikánská politika. Vychází to z říšského nařízení a z nařízení říšského protektora. Čili tato anticikánská politika není iniciativou nějakých protektorátních úředníků nebo českých kolaborantů. Tehdy se již připravovala genocida Romů tím, že se jim nevydali tyto kenkarty, znemožňovala se jim možnost ztratit se mezi masou Čechů, odejít z místa, kde byla v jejich okolí jejich etnicita známa. Potom proběhla v létě takzvaná Heydrichova reforma. Nařízením říšského protektora o správě z říšského příkazu v protektorátu ze dne 15. června 1942 byly úřady autonomní v Čechách a na Moravě při vyřizování záležitostí z říšského příkazu vázány na pokyny příslušných říšských služebních míst. Říšský protektor si totiž prováděcími předpisy stanovil, že všechna rozhodnutí protektorátních úřadů, která měla zásadní ráz nebo byla v jiném ohledu významná, musela být i předkládána říšskému protektorovi k udělení souhlasu. Čili tady jasně vidíte, kdo na našem území rozhodoval. Protektorátní četnictvo i protektorátní kriminální policie se tehdy dostala v důsledku této reformy pod přímé německé velení. A nyní přichází klíčový okamžik, který je často překrucován a citován zkresleně. Protektorátní ministerstvo vnitra vydalo 24. června, to už ale platila tato Heydrichova nařízení, svůj oběžník, zdůrazný oběžník, označený jako zvláštní příloha k ST1/římská 2/17/178. Co to je ST1/2/17/178? Je to směrnice o potírání cikánského zlořádu. Tuto směrnici vydal SS Standartenführer Horst Böhme, generální velitel neuniformované policie v protektorátu. Ta směrnice obsahovala tři části. První částí byla tato samotná směrnice, kterou vydal Horst Böhme. Druhou částí byla ona zmíněná příloha, kterou vydalo protektorátní ministerstvo vnitra. A třetí částí byla příloha tiskopisů. Takže to, co vydalo protektorátní ministerstvo vnitra, je i v německém originálu ve směrnici Horsta Böhmeho označeno jako Anlage, čili příloha. Celá tato směrnice Horsta Böhmeho rozhodla o tom, uváděla, že se musí provést soupis kočovných osob. A ten byl proveden v srpnu 1942. 3. srpna 1942 se již vyprázdněný tábor, sběrný tábor v Letech, změnil na tábor cikánský. Postupně do něj přišlo, jak naprosto jasně a perfektně s odkazem na spoustu zdrojů uvádí práce Petra Lhotky,
1262 osob. 20 osob bylo převedeno ze sběrného táboru, to byli muži, kteří připravovali ten cikánský tábor. A 35 dětí se v táboře narodilo. V táboře zemřelo za 8 měsíců 327 osob, z toho 241 dětí do 14 let. Tady vidíte, že vysokou úmrtnost cikánského tábora v Letech je způsobena úmrtností dětí. Dětí, nikoli dospělých. Zhruba čtvrtinu vězňů v tomto cikánském táboře v Letech tvořili Češi, takzvané české kočující živly, různí obchodníci na poutích a prodavači, kočovní prodavači různého zboží, a artisté a cirkusáci a podobně. Takzvané české kočující živly. Zhruba desetina zemřelých v cikánském táboře byli Češi. Minimálně jich bylo, jak zjistil jeden badatel, 33. Ze 103 uprchlíků z cikánského tábora v Letech bylo dopadeno 55 uprchlíků. 7 Romů dopadených po útěku bylo popraveno Němci, zdůrazňují Němci, na pankráci. Jeden Rom zemřel na útěku na prasklý žaludeční vřet. Jeden uprchlý Rom byl zastřelen v jižních Čechách českými orgány v přestřelce, byl totiž ozbrojen. To jenom tak krátce k přehledu o osobách, které prošly cikánským táborem v Letech. Dnešním hostem na Svobodném vysílači stále zůstává Jaroslav Vyletěl, autor 400stránkové studie o táboře v Letech u Písku. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my si povídáme a mapujeme provoz a vývoj tábora v Letech u Písku. Jak to vlastně vypadalo v tomto cikánském táboře v Letech? Jaké tu panovaly podmínky a jakou práci museli vězni vykonávat? Předem je třeba říct, že ještě než se tábor v Letech zřídil, tak přišel dotaz, aby štábní kapitán Janovský jako velitel sběrného tábora v Letech podal krátkou informaci o tom, jak to v táboře vypadá. Janovský informoval zcela objektivně o tom, že tábor má maximální kapacitu 250 až 300 lidí. Avšak, protože Němci dostali tento rozkaz, Němci v protektorátě dostali tento rozkaz z říše a museli ho hned vykonat, nebyl čas, takže tábor v Letech byl z rozhodnutí Augusta Lice více než čtyřnásobně přeplněn. Proti těm 250-300 lidem tam přišlo 1262 lidí. Přicházeli sem lidé staří, nemocní, přicházeli sem i těhotné ženy. Polovina internovaných byly děti do 14 let, byly nedostatečně ošaceny a nedostatečně obuty. V táboře byla jen jedna studna. A tak po týdnu se tábor ocitl bez vody a četníci museli žádat o povolení vykopat další studnu. Tu studnu samozřejmě kopali sami četníci, protože se báli, aby příchozí nezanesli do studny nějakou nákazu. Tábor byl neskutečně silně zavšiven a okamžitě v něm vypukl průjem. A přitom byl bez vody, dovedete si představit, co to bylo za hrůzu. Po Augustu Lisovi byl druhou nejdůležitější osobou pro cikánský tábor v Letech doktor Heinrich Ulrich, fanatický nacista. Byl to lékař gestapa na pankráci, dovedete si představit, že to tedy asi nebyl žádný lidumil. Do tábora přišla takzvaná dezinfekční autokolona, která měla příchozí odvšivit a dezinfikovat. Velitel tábora štábní kapitán Janovský prosil o její ponechání v táboře a upozorňoval své nadřízené na nebezpečí epidemie. Prosil, aby tam byla ponechána do té doby, než bude zřízena stála odvšivovací a dezinfekční stanice. Doktor Heinrich Ulrich však mu tuto kolonu v táboře neponechal a odvolal ji. Tím zadělal na ty největší problémy, které vznikly v táboře. Po Augustu Lisovi je doktor Heinrich Ulrich, tento fanatický nacista, hlavním viníkem, hlavním zodpovědným člověkem za smrt těch stovek lidí v Letech. Takže tábor se ocitl bez této dezinfekční autokolony. Samozřejmě v něm byla špatná hygiena, samozřejmě v něm byly malé ubytovací kapacity. Tábor měl dokonce i nízký stav četníků.
Takže nemohlo být zřizováno více takzvaných odloučených pracovních skupin, které by pracovaly v lese nebo na polích a nebo v hospodářských dvorech, aby se kapacitě tábora ulehčilo. Čili byl beznadějně přeplněn. Internovaní si sebou přinesli všechny možné nemoci a tyto se epidemicky v táboře šířily. Nejhorší nemocí byl v prosinci byl břišní tyfus. Když byl hlášen, teprve tehdy se doktor Ulrich rozhoupal a povolil 4. ledna odeslání dezinfekční autokolony do cikánského tábora v Letech. Povolil ji pouze na 14 dní. Proč ji povolil? Byla to totiž autokolona. Byla mobilní a mohli přesouvat v okleštěné zemi české v protektorátu Bemen und Meren na místo, kde by byla potřeba. Cikáni, čili osazenstvo cikánského tábora v Letech, bylo Heinrichu Ulrichovi, tomuto fanatickému nacistovi, naprosto ukradené. Myslel na sebe, na to, aby měl tuto kolonu k dispozici. Jenomže záhy poté vypukl i skvrnitý tyfus. Heinrich Ulrich teprve v lednu povolil očkování. Cikánské děti již tehdy byly podvyživené, vysvětlím vám potom proč. A po tomto očkování, to sérum asi nebylo nejvhodnější, právě ty podvyživené děti umíraly. Po tomto séru dokonce i dospělí četníci dostávali na 5 dní horečky a byli neschopni práce. To je okamžik největší úmrtnosti v táboře. Takže jak jsem vám mluvil o tom nízkém počtu strážník v táboře, denní směna v tomto táboře, kde bylo 1000 lidí, činila 12 lidí. Všem to byly na různých místech, takže ve skutečnosti tento tábor hlídali jen 3 četníci, další 2 byli v kuchyni při výdeji a přípravě jídla. Jiří Letov, úředník správy pověřený dozorem nad cikánskými tábory, ve své zprávě z 27. listopadu 1942 uvádí: sklad potravin spravuje velitel tábora sám. Potraviny vydává přímo vedoucímu kuchyně. Při kontrole zásob cukru byl zjištěn přebytek 57 kg. Malé děti jsou bez výjimky podvyživeny. Cikánské dohlížitelky se o děti nestarají. Dospělí vězni, kradou dětem jídlo a větší děti, které si jídlo nenechají ukrást, vypadají poněkud lépe. Tento úřední záznam úředníka Letova byl po 55 letech potvrzen výpovědí bývalých vězňů cikánského tábora v Letech paní Janou Marhoulovou a panem Ladislavem Stockingrem. Je třeba zde popravdě říci, že podvýživu vězní zvýšil velitel tábora tím, že je okrádal na cukru. Sám jsem to prokázal a je to v mé práci, jsem první, který to doložil. Okradl je o celý nákladák cukru. S příchodem špatného počasí v listopadu začala úmrtnost v táboře narůstat. Přišly chřipky, angíny a tak podobně. Ubikace nebylo možno dobře vytopit. Umírají především děti. V prosinci vypukl břišní tyfus a byla vyhlášena karanténa. V lednu pak vypukla epidemie skvrnitého typu. V těchto 2 měsících, prosinci a lednu, se cikánský tábor změnil v hotové peklo. Hlavně pro ty malé děti. Čili z druhé strany není možno utrpení těchto lidí zlehčovat. Skutečně v těchto 2 měsících byl tento tábor opravdovým peklem. Tyto malé děti zůstaly bez pomoci. Je otázka, jestli i ti četníci, kteří, jak uvádí profesor Patočka, byli nemocní, svítili jim oči, měli 39 stupňů horečky, byli už apatičtí, jestli za to mohou pouze tyto dohlížitelky, které se o děti nestarali, případně jestli rezignovali i jiní. Děti totiž zůstaly, spousta dětí zůstala totiž v táboře bez rodičů, protože byli odesláni jako nemocní do nemocnice, nebo zemřeli, anebo byli někteří jejich příbuzní odesláni v prvním transportu v prosinci již do Osvětimi.
Velitel tábora Janovský byl Jiřím Letovem, nebo vlastně Němci, na konci ledna 1942 odvolán a nahrazen četnickým strážmistrem, četnickým nadporučníkem Blahinkou z Moravy, z tábora po Donině. Do tábora zároveň, kde už byl tedy dezinfektor Antonín Havrda, přišli zároveň dva lékaři, jeden odborný lékař, epidemiolog a druhý lékař, Krucemu židovský lékař, doktor Bohin, a tři zdravotní sestry. Takže malým dětem se konečně dostalo obličí péče až na sklonku ledna 1943. Během února byly za dramatické prostě situace tyto epidemie potlačeny a úmrtnost klesá. Internovaní zůstávali v táboře, protože Němci se báli rozšíření epidemie, a odeslání do Osvětimi bylo problematické, protože kapacita dezinfekční autokolony nepostačovala k tomu, aby se v jeden den odvšivil celý jeden transport, který pojede do Osvětimi, celý vlak. Takže to trvalo až do 4. května, kdy bylo 420 Romů z tábora v Letech odesláno do Osvětimi. Následně bylo ke konci května 1943 183 osob propuštěno na svobodu. 20 osob zůstalo spolu s několika četníky v táboře, aby kompletně zlikvidovali, dezinfikovali a spálili tábor v Letech. Tímto vlastně historie tábora v Letech končí. Spisová agenda byla odeslána do Mirovic a v nemocnicích zůstali v karanténě pouze četníci a paní Marie Salajová v nemocnici v Písku, která tam nakonec zemřela. My jsme si tady zrekapitulovali historii tábora v Letech a jsme na jejím konci, ocitáme se na jejím konci v květnu 1943 a chronologicky v podstatě v rámci časové osy jsme se pohybovali od roku 1938, to znamená od Mnichova až právě po současnost, to znamená květen 1943, kdy v podstatě historie tábora v Letech končí. Tak a v této souvislosti bych se zeptal, kdo vlastně otevřel téma cikánského tábora v Letech pro širokou veřejnost. Můžeme citovat některé publikace, které se táboru v Letech věnují, abychom si dále rozšířili jaksi vědomí o tom, jakým způsobem byl tábor v Letech interpretován různými historiky. První, kdo otevřel pro českou veřejnost téma cikánského tábora v Letech, byl profesor Nečas. V roce 1973 napsal v jeho českém sborníku historickém svůj první stať. Sborník samozřejmě je záležitost spíše pro odbornou běženost, archivářskou a tak dále. V roce 1984, čili za komunistů, vydal profesor Nečas svoji první knihu nad osudem českých a slovenských cikánů, v které zpracoval válečný osud Romů na území tehdejšího Československa. V roce 1987 vydal knihu Andreho Data Boris, kde jsou jmenovitě vypsáni všichni internovaní a jejich osud, kteří prošli cikánským táborem v Letech a cikánským táborem po Donině u Kunštátu. V roce 1994 pak vydal svou novou publikaci Českoslovenští Romové 1938 až 1945, které se věnoval stejnému tématu. V roce 1997 pak vydal svoji monografii Holokaust českých Romů. Je vlastně nestorem těch dějin cikánských táborů v našich zemích. Takže spíše bychom mohli říci, že to otevřel pro odbornou veřejnost. Mediálně pro širokou veřejnost bylo toto téma otevřeno až v roce 1994, a to článkem v Respektu, který pojednával o americkém kovbojovi Paulu Polanském. Paul Polanský k nám jezdil asi 20 let a v roce 1994 se náhodou dozvěděl o existenci cikánského tábora v Letech v archivu v Třeboni. Dal interview novinářce v Americe a informoval dva kongresmeny v USA. V těchto dvou článcích v Americe tvrdil, že chceme dát Romy do koncentračních táborů anebo do rezervací. Že jsou v České republice vášnivě nenávidění, vraždění a pronásledování, když to v
ostatních evropských státech jsou tolerováni a dobře integrováni do společnosti. O táboře v Letech říkal, že tam proběhlo 600 porodů, ale žádné z dětí nepřežilo. Tvrdil, že tam byli dozorci, kteří zabíjeli Romy každý den. Říkal, že tábor nikdo nepřežil a že ti, co se pokoušeli uprchnout, byli zastřelení. Jde prý o tisíce mrtvých mužů a žen a dětí z Čech a Moravy, kteří byli systematicky zatýkáni a převáženi do Let. Ve svém článku zaútočil i na Václava Havla a jeho kancléře Karla Schwarzenberga. Takže prezidentská kancelář se musela zajímat o to, co se děje, a zjistila, že Polanský u nás již 20 let sestavuje rodokmeny bohatým americkým židům. K materiálu o cikánském táboře v Letech se dostal náhodou po informaci od archivářky. Poté hovořil se starostou Mirovic, které sousedí s vesnicí Lety, a několika místními občany. Někteří jako kronikáři byli senilní a rozhovory byly vedeny nekvalitní němčinou. Lety před sepsáním článků pro americké noviny nenavštívil. V archivu v Třeboni byl od 24. ledna 1994 až do 2. února 1994. Tedy 8 pracovních dnů, to jsou údaje, které byly zjištěny pro prezidentskou kancelář. 20. září 1994 vystoupil na konferenci ve Varšavě a uvedl: strávil jsem minulé 2 roky, to je těch 8 pracovních dnů, výzkumem archivních dokumentů týkajících se tábora smrti Lety, kde stovky, ne-li tisíce lidí zemřeli hladem, nemocemi nebo byli zavražděni. Předpověděl tehdy ve Varšavě, že ještě před rokem 2000 se můžeme dožít koncentračních táborů v České republice, čili jiného tábora Lety. I méně informativní lidé, kteří se nezajímají, informovaní lidé, kteří se nezajímají o historii, poznali, že Polanský je obyčejný lhář a žvanil. Následně napsal knihu rozhovoru s lidmi, kteří přežili Lety, s názvem Tíživé mlčení. Na tom je zajímavé to, že jejich rozhovory si nenahrával. Sám neumí česky ani romsky, takže používal překladatele. Výpovědi v této knize vyvolávají rozpaky. Uvádějí, že se tam stavěla plynová komora. Sám Polanský říká, že v místě našel trubky. Celý fór je v tom, že v plynových komorách německých se popravovalo tak, že cyklon B se házel ve formě nějaké konzervy a žádné trubky nebyly potřeba, protože je lehčí než vzduch, tak potom byla ta komora vyvětrána. Dále uváděli mu ve výpovědích bývalí vězni, že četníci naháněli Romy do rybníka a pouštěli do něj proud, aby je zabili. Jenomže proud lidi v rybníce nezabije. Stalo se nedávno, že spadl skutečně kabel do bazénu. Děti utrpěly otřes a byly odeslány do nemocnice na pozorování, avšak nikomu to neublížilo. Dále Polanský podle výpovědi uváděl, že četníci usmrcovali děti a usmrcené děti pálili na hranici. Přitom existují dokumentární fotografie z pohřbu na tzv. Lesním hřbitově poblíž tábora. Jsou na ní dětské rakvičky, je tam přítomen kněz a jsou tam přítomní čeští četníci v uniformách. Paul Polanský říká ve své poslední knize: 20-centimetrová hromada fotokopií, tisíce dokumentů ležely na stole. Tuto 20-centimetrovou hromadu si údajně zaplatil. Tvrdí, že má 800 úmrtních listů. Pro některá úmrtí prý byly uvedeny absurdní důvody, jako, a teď poslouchejte, uchechtal se k smrti. Umřel, protože neuměl číst ani psát. Byl tak opilý, že nemohl ani žít. Za 25 let od toho, co Paul Polanský toto uvedl, na internetu nezveřejnil jeden jediný dokument. Nechápu, jaký je to problém v zemi Moniky Levinské toto dát na internet. Máte spoustu serverů, kde to máte zadarmo. Ve své poslední knize tvrdí, že
Jedna pražská firma dodávala do let Cyklon B. Samozřejmě neuvedl její jméno, Polanský je základ zásadně nekonkrétní. Takže se s ním ani nedá polemizovat. Je zajímavé, že předmluvu k jeho poslední knize Tábor smrti lety mu napsal velký český intelektuál, velký český disident, velký český chartista, popřední politik strany lidové, bratr Petr Pithar. V této předmluvě říká, že když se s ním setkal a seznámil se s jeho prací, říká o Polanském, neměl jsem žádný důvod nevěřit pravdivosti jeho zjištění. Tady bych chtěl říci, upozornit, že mužové ze strany lidové kandidovali Petra Pitharta na prezidenta České republiky. Mužové ze strany lidové jsou opravdu zajímaví mužové. Sám některé znám a vím, že ani nevědí, kdo například hlasoval za fotovoltaiku. Takže mužové ze strany lidové věří Petru Pithartovi a Petr Pithart, bratr Petr Pithart, nemá žádný důvod nevěřit pravdivosti zjištění Paula Polanského. Ještě se zeptám v návaznosti na publikace, o kterých jsme se bavili, a to nejenom té poslední, tak kdo další se věnoval cikánskému táboru v letech tak podrobně a v takovém rozsahu jako vy, tak aby nevytrhával některé kapitoly z kontextu, některé exponoval, jiné zase upozaďoval a tak dále, tak aby byl jasný onen narrativ kolem tábora v letech, tak kdo další se této problematice věnuje? Bohužel věnuje se tomu jeden amatérský historik a z profesionálních historiků se tomu nevěnuje někdo. Nikdo, protože by to nebylo, protože by se nedočkal vděku, byl by napaden, pozurážen mainstreamem. Věnovali se tomu ve své publikaci historikové a kauzalety historici Jaroslav Valenta, Ctibor Nečas a Oldřich Sládek. Samozřejmě, že tato publikace, najdete ji na internetu, byla napadena tehdejším tisku Mladé frontě Hojte a podobně. Z druhého břehu se táboru v letech věnoval Polanského spolupracovník, německý novinář Markus Pape. Na rozdíl od Paula Polanského je Markus Pape inteligentnější, vzdělanější a pracovitější. Naučil se česky a napsal knihu A nikdo vám nebude věřit. Jeho kniha má odkazy na dokumenty a působí na první pohled seriózně. Já vám však mohu říci, protože jsem právě prošel tisíce stran dokumentů v několika archivech o cikánském táboře v letech, že pan Pape, pan Markus Pape, je postnacistický, neogebelsovský lhář. Abych se vám to nezdálo moc přitažené za vlasy, tak se o tom můžete přesvědčit a to okamžitě na vlastní oči. Klikněte si na ulož.cz a zadejte do vyhledávače Fedor Gál je lhář. Pan Fedor Gál s Markusem Papem natáčeli v roce 1997 pro americké muzeum holokaustu ve Washingtonu interview s panem Antonínem Wintrem. Pan Antonín Winter tam říká panu Markusi Pápemu, když jste tady byli minule, tak jste mi ukazovali ty fotky a pan Markus Pape říká, já je tady mám a podává panu Winterovi jednu fotku. Pan Winter tehdy hovoří o uvazování kekulů, které se skutečně v cikánském táboře dělo. Pan Markus Pape mu podává fotografii. Najdete ji na ulož.cz jako Markus Pape ist Lueger, Lüger, psáno německy. Uvidíte, že na této fotografii, kterou sami vidíte nyní v našem vysílání, na které se díváte, které posloucháte, na této fotografii mají muži na sobě německé uniformy, jasně poznáte říšskou orlici na jejich čepici. Jsou to uniformy SS, konzultoval jsem to s uniformologem. Navíc, onen uvázaný vězeň u kůlu má pruhovaný vězeňský oděv.
V letech se však takovýto oděv nenosil, tam se nosily staré československé uniformy obarvené na černo. Muži tam nosili tyto uniformy. V pozadí za tímto uvázaným mužem je zděná budova. V letech však byly všechny budovy dřevěné. Pouze některé, výjimečně některé, měly zděnou podezdívku. Takže tato fotka není z let. Uvázaný muž není bratranec pana Wintra, jak se pan Winter plete. A na fotografii nejsou čeští protektorátní četníci. Jsou tam osoby v uniformách SS. Nevím, jestli Fedor Kahl neměl brýle. Nevím, proč se nezeptal Markuse Pápeho, odkud tu fotku má. Fedor Kahl se vydává u nás za vědce. Bojuje proti dezinformacím, říká, že informace si máme ověřovat. Jak je možné takovýmto stylem přistupovat k interview s pamětníkem? Jak to, že se někdo nepřipraví? Jak to, že se pořádně nepodívá na fotografii? Proč po 20 letech si své video neprohlédl? Proč neinformoval muzeum holokaustu? Proč se nezeptal Markuse Pápeho? Pokud se pan Fedor Kahl omluví, pokud napíše muzeum holokaustu, že to, co se říká v interview, není pravda, neodpovídá tomu, co je na fotografii, i já se omluvím, a na ulož.cz dám další fotografii, v které napíšu, že Fedor Kahl není lhář, že se pouze mýlil. Takže takhle to vypadá, to je jasný důkaz jenom pro začátek, kdo je Markus Pape. Nyní bych uvedl, Markus Pape není sám. Celý západní svět, sudetoněmecký Landsmannschaft, Wikipedia, Američani, všichni o táboře v letech lžou, když to budete googlit v jiných jazycích, uvádějí tam naprosto nevyzdrojované bláboly, uvádějí daleko větší čísla obětí. Pro zajímavost, tu nejlegračnější jako lekci z matematiky vám uvedu paní Gwendolyn Albert. To je lidskoprávní aktivistka, která je u nás. V jednom svém článku cituje amerického profesora Kraua. Ten napsal knihu o Romech ve východní Evropě a Rusku. V kapitole Čechoslovakia píše, že s odvoláním na profesora Nečase lety prošlo nikoli v 1309 osob, jak je známo, jak jsem vám říkal, ale 7980 osob. Víte, jak k tomu pan Krau došel? Podíval se na první knihu profesora Nečase, kde je tabulka, kde jsou uvedeny měsíční stavy v cikánském táboře v letech. On ty jednotlivé měsíční stavy za jednotlivé měsíce sečetl a celkově mu to za těch 8 měsíců vyšlo 7980 osob. To samé provedl i s táborem v Hodoníně na Moravě a tam mu vyšlo také podobné číslo. Legrace je v tom, že v táboře na Hodoníně není úplná evidence a v jednom měsíci nebyly stavy známy a dole je v měsíčním stavu otazník. Profesor Krau je schopen sečíst číslo s otazníkem a vyjde mu číslo. Paní Gwendolyn Albert umí česky, jak se můžete přesvědčit na internetu. Nebyl by ten pro ní problém, když píše, že zdrojem pro profesora Krauva je profesor Nečas, se podívat do Nečasovy publikace. To neudělala. Sami si rozhodněte, jestli to neudělala záměrně, nebo jestli je tak hloupá. Takovýto lidé uchopili téma cikánského tábora v letech. Bohužel, podle mého názoru, ho poněkud znevěrohodnili. Jak jsem vám říkal, cikánský tábor v letech se stal minimálně v prosinci a lednu doslovným peklem. Jestliže se k tomu bude přistupovat takto lživě, šaškovsky, komicky a lempovsky, potom to vzbudí nedůvěru většinového obyvatelstva v naší zemi. Tak toto vypadá s cikánským táborem v letech. Nikdo po profesoru Nečasovi se nezvedl a nenapsal žádnou solidní práci. Já jsem první, který ve své práci cituje
v plném znění spoustu dokumentů, výpovědi četníků, spoustu archivních dokumentů, proto má má práce 400 stran. Mé osobní vyjádření tam tvoří jenom malou část. Snažil jsem se nechávat posluchači prostor, aby si udělal vlastní názor. Jsem toho názoru, že základem je citovat jednu větu, půl věty, nebo lhát jako Markus Papel, živě překládat z němčiny do češtiny. Vzít 10 vět a 4 věty, které se mu nehodí, vytečkovat, nahradit je tečkami a tím změnit význam dokumentu. Naprosto překrucovat, tak tam se nikam nedostaneme. Samozřejmě, že mainstream je líný. Jsou to lidé s obrovskými platy, arrogantní, kteří jsou líní. Nikdy do žádného archivu nepůjdou, nikdy nebudou nic číst. Navíc jsou hloupí, neumí německy a ty dokumenty jsou v němčině, takže by to ani nedokázali. V takovéto situaci žijeme. Lidé se bojí. Lesníci, ať už středoškolští nebo vysokoškolští, anebo i se základním vzděláním s obrovskou životní zkušeností, se na Šumově bojí říct, jak je to s kůrovcem, protože by přišli o práci a jinou by nenašli. Vědci, klimatologové, ale i jiní, geologové, všichni se bojí cokoliv říct a všichni kývají arrogantním, hloupým, nevzdělaným mainstreamovým českým novinářům. Stejná situace je i v táboře v Letech. Jaroslav Vyletěl, autor 400stránkové studie o táboře v Letech u Písku, je stále naším hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek. My si dáme písničku a potom bude následovat poslední náš vstup, který bude trochu kratší než ty všechny předchozí, zhruba 25 až 30 minut. Ten poslední bude mít kratší časový úsek a tam se třeba podíváme na čísla tábora v Letech a budeme postupně tak nějak rekapitulovat ty získané vědomosti, které jsme nabyli za poslední hodinu, zhruba hodinu a půl. Nevím, jak dlouho přesně vysíláme. Takže písnička je na cestě a po ní pokračujeme. Dále hezký večer. Hostem na Svobodném vysílači stále zůstává Jaroslav Vyletěl, autor 400stránkové studie o táboře v Letech u Písku. Od mikrofonu vás zdraví Vítek a my pokračujeme v našem posledním vstupu o povídání o táboře v Letech u Písku. Když se to bavíme o těch číslech, jaká jsou celková čísla v Letech? Ano, celkově od roku 1940, od léta, kdy byl zřízen kárný pracovní tábor až do roku 1944, kdy už žádný tábor v Letech nebyl, bylo z Let do Říše odesláno 580 Romů. Naprostá většina z cikánského tábora v Letech, 10 Romů ze sběrného tábora. Do Říše bylo rovněž odesláno 102 Čechů, samozřejmě, že ze sběrného tábora v Letech, a následně potom z protektorátu. A jeden Žid, který byl nejdříve ze sběrného tábora odeslán do Terezína a odté potud do Majdanku. V Letech zemřelo 294 Romů a 39 Čechů. Těch 39 6 zemřelo v kárném pracovním táboře a ti zbylí Češi zemřeli v cikánském táboře. Zemřeli i 4 dozorci, což se často neuvádí. Zemřeli v době tychové epidemie. Úmrtnost dospělých v cikánském táboře v Letech. V cikánském táboře v Letech, podotýkám, dospělých, nikoliv dětí, byla shodná s úmrtností četníků v cikánském táboře v Letech, kteří sloužili v cikánském táboře v Letech. Jenom bych podotknul, že v odloučených pracovních skupinách cikánského tábora v Letech, čili ve skupinách Romů, kteří pracovali v lese, nikdo nezemřel a všichni v těchto skupinách byli zdraví. Celkem prošlo místem Lety stejné množství Romů a Čechů, cirka 1050 osob pro každou etnicitu. Dále jimi prošli 4 Židé, 3 jako internovaný a 4. byl židovský lékař doktor Bohin a jeden Rus pan Bogapov, o kterém jsme si již povídali. To je celková bilance tábora v Letech. Mohli bychom si také porovnat, jak vypadají Lety ve srovnání s jinými tábory, v čem se lišily a v čem byly naopak třeba podobné. Ano. Tady bych citoval velkého českého žurnalistu, pana Třešňáka, v Bakalově Respektu, který o Letech napsal. A dá-li se zlo vůbec měřit, pak podle znalců holokaustu takové zařízení,
vychází po všech stránkách hůř než tábor koncentrační. Velký český žurnalista Třešňák samozřejmě mluvil o Letech. Pan Třešňák nám ale neuvedl, po kterých stránkách vycházejí Lety hůře než tábor koncentrační. A nejmenuje ani jeden koncentrační tábor. A neříká nám, jací znalci holokaustu to jsou a jak to zlo vlastně měřili. Co si můžeme vzít za kritérium zla? Já znám jenom objektivní kritérium, kterým je úmrtnost. Takže pokud vezmeme úmrtnost novorozenců v Letech, z těch 35, kteří se tam narodili, tak je stejná jako úmrtnost novorozenců v Ravensbrücku, kde tedy byly ženy a přicházely tam i těhotné ženy. Pokud porovnáme úmrtnost s jinými cikánskými tábory, což je správné, protože tam přicházelo podobné osazenstvo, tak v Hodoníně u Konštátu na Moravě, v tom druhém táboře, byla nižší. V podobném táboře v rakouském Lakenbachu, čili v Třetí říši, byla taktéž nižší, 50 dětí však zde bylo zavražděno otráveným mlékem. Když byly Romové transportováni do Osvětimi, tak i tam byl zřízen cikánský tábor s podobným osazenstvem a v cikánském táboře v Osvětimi byla úmrtnost Romů vyšší. Celý problém je v tom, že Lety musíme porovnávat s tábory, kde byly děti, nikoli v tábory, kde byli muži. Musíme si uvědomit, že z 320 zemřelých v Letech tvoří 241 obětí dětí do 14 let, tedy celých 74,5%. Z těchto dětí pak bylo 58% dětí do 3 let, čili malé děti především tvoří ty zemřelé. A nyní porovnávejme s tábory, v kterých byly děti. Těmi nejstaršími, pokud bychom to brali v civilizovaném světě, v uvozovkách civilizovaném, tak jsou to tábory pro bůry v Jižní Africe, v bůrské válce. Takže úmrtnost bůrů v táborech, zřízených pro ně Angličany, byla u bůrských dětí o něco vyšší než úmrtnost dětí v Letech. Celková úmrtnost osazenstva ta byla stejná jako v Letech. Nemusíme však mluvit o táborech, o nějakých koncentrácích, i když v uvozovkách, nebo jak je chceme nazývat, jenom o nějakých internačních táborech. V obyčejných kanadských internátních školách, které cnostní bohabojní Kanaďané zřizovali pro indiánské děti v takzvaných residential schools, žili dohromady zdravé a nemocné indiánské děti. A například v letech 1894 až 1908 tam byla úmrtnost na neštovice, tuberkulózu a podobně 6 až 12%. Nemusíme mít žádné koncentráky. Němci prchali hlavně německého pobřeží při Baltském moři a z východního Pruska a prchali nejenom jako ze Slezska k nám, tak podobně prchali odtud i do Dánska. Takže v Dánsku zemřelo za války a po válce od února 1945 do prosince 1945 nikoli v nějakých koncentrácích, ale v táborech, uprchlických táborech a potom, které se potom změnily na internační tábory pro Němce, 8 z 10 německých dětí mladších 5 let, čili 80%, tedy přes 7 000 dětí. Takže i děti v tomto táboře měly vyšší úmrtnost oproti Letům. Je to pochopitelné, v tom nahromadění se šíří prostě všechny nemoci, chřipka, angína a další, a antibiotika tehdy nebyly. Pokud porovnáváme Lety s tábory, kde děti nebyly, i tak najdeme takové, kde úmrtnost byla vyšší nebo jenom stejná jako v Letech, v tom našem slavném, krásném rakousko-uherském mocnářství, které naši čeští pseudointelektuálové tak rádi vidí jako jakéhosi předchůdce Evropské unie, který byl řízen cnostnými a bohabojnými, inteligentními a ušlechtilými aristokraty. V rakouském zajateckém táboře v Jindřichovicích v Krušných horách, máte tam pomník, běžte se tam podívat, byla úmrtnost Srbů stejná jako v Letech. V rakouském internačním
táboře v Thalerhofu, který byl zřízen pro takzvané rusofilní Ukrajince z Haliče. I dnes bojujeme proti rusofilům, vážení posluchači. Byla úmrtnost dokonce o něco vyšší. A celý příběh tábora v Thalerhofu je jakoby opsaný přes kopírák od příběhu v cikánském táboře v Letech. Vygooglete si to. U nás, v českých zemích, byla vyšší úmrtnost například v táboře sovětských zajatců v Dolním Jiřetíně. Přečtěte si to, byl to malý tábor, ale byly tam šílené podmínky. Nejhorším lágrem v Česku, který kdy vůbec existuje, jsou Litoměřice. Tam dokonce muselo být postaveno krematorium. Jeden Žid, který vypovídal v dokumentu na kameru, uvedl, když přišel do Litoměřic. Tady to bylo strašný. Tam, mínil německé koncentráky, jsem byl aspoň číslo. Tady jsem nebyl nic. A není možno srovnávat nějakou úmrtnost jako celková čísla. Je se třeba podívat na dané období, je se třeba podívat na dané etnikum, je se třeba podívat na dané pohlaví. Jestliže to takto učiníme, zjistíme, že úmrtnost Čechů v koncentračním táboře v Dachau byla vyšší než úmrtnost Romů v Letech. Taktéž, jak jsem vám uvedl, úmrtnost Čechů odeslaných do preventivní vazby do Osvětimi a dalších německých koncentráků byla vyšší než úmrtnost v Letech, minimálně třikrát. Pokud jde o počty zemřelých Romů na našem území, v protektorátních cikánských táborech, které tedy byly spravovány bývalými českými četníky v Letech u Písku a v Hodoníně u Kunštátu na Moravě, zemřelo celkem 533 osob. Teď vám uvedu jedno malé srovnání s táborem, o kterém se v podstatě u nás nikdy nehovoří. V chorvatském koncentračním táboře Jasenovac v letech 1941 až 1945 zemřelo přes 23 tisíc Romů. To je v podstatě na závěr. Chtěl bych říct, že není možno prostě se řídit prostě při svých úvahách nějakým povídáním v České televizi. Je třeba si něco nastudovat, je třeba sednout s počítači, zmáčknout tu myš, přečíst si nějakou knihu. Česká televize rozhodně není zdrojem poznání, není zdrojem pravdivých informací, nevyskytují se v ní i nějací lidé, kteří by skutečně byli seznámeni s tím, jak to vypadalo v cikánském táboře v Letech. Jak to podle tebe bylo s krutostí dozorců, ještě na závěr bych se zeptal, s krutostí dozorců v tomto táboře v Letech u Písku, chovali se dozorci hodně drsně? Ano. Paul Polanský uvedl hned ve svém prvním článku v roce 1994, že tábor v Letech byl tábor s mimořádně brutálními dozorci. Markus Pape ve své knize A nikdo vám nebude věřit uvádí vraždy, popravy a znásilnění zkoumané prameny nevylučují. Rozumíte, zkoumané prameny to nevylučují, jenomže oni to ani nedokazují. Ono se v písemných pramenech, já jsem prošel ty písemné prameny, o vraždách, popravách a znásilnění vůbec, absolutně vůbec nic neuvádí. Pan Pape dále říká, že bývalí vězni letského tábora nesmluví o trestných činech takové povahy. Je známo, že Paul Polanský, jak jsem vám již uvedl, si žádné výpovědi nenahrával. To si nemůžeme ověřit. Nahrávány byly výpovědi, o kterých jsem vám již hovořil v roce 1997 pro americké muzeum holokaustu, případně pro muzeum romské kultury. Takže vám musím sdělit, že jenom někteří, ale opravdu jen málo z nich hovoří o něčem takovém, jako jsou popravy, vraždy, znásilnění, případně střílení na útěku. Naopak, pan Karel Vrba, to je člověk, který prošel cikánským táborem v Letech a bohužel mu tam zemřela malá dceruška, odpověděl Fedoru Gálovi v roce 1997 na dotaz, zda se v Letech projevovala krutost četníků, rozumějme vůči Romům, slovy, to nemůžu říct. Jako nejkrutější dozorce v Letech byl přímo svými kolegy po válce označen
štábní strážmistr Luňáček. Po válce byl potrestán Dudko. Nebyl tedy degradován, nebyl poškozen na penězích, ani nebyl přeložen. Přesto proti této důdce protestoval a dožadoval se dalšího výsledku svědků. Pochopte, to vypovídá nepřímo o tom, že v táboře nebyl nikdo zastřelen, zabit, zastřelen na útěku, že v něm nebyly znásilňovány ženy ani zabíjeny děti. Také ve výpovědi žádného z četníků u soudu s velitelem bývalého tábora Janovským nic takového nikdy nebylo uvedeno. Kdyby se takové události, takové věci v táboře děly, Luňáček by jistě neprotestoval proti tak mírnému trestu, který ho vůbec nepoškodil, proti tak mírnému trestu, jako je Dudka. Dodám jen, že v samotném cikánském táboře tento údajně nejkrutější dozorce Luňáček vlastně nebyl. A v jeho odloučené pracovní skupině ve Zbonině v lese, 10-15 kilometrů od tábora, mu nikdo nezemřel a jak jsem poznal z dokumentů, nemocné nechával odesílat do nemocnice ošetření a léčení. Závěrem bych dodal, že pan Markus Pape si je dobře vědom, že jeho argumenty nemohou obstát v diskusi. V žádné seriózní diskusi, která je vedena slušným způsobem, nikoliv jako v České televizi. Odmítl proto se mnou jít do debatního klubu, k čemuž jsem ho vyzval již v únoru 2018. Když jsem ho potkal v tramvaji, řekl mi, že nemá čas. Když jsem ho potkal poté v archivu a chtěl jsem, aby se šel podívat k počítači na fotku, kterou jsem mám dal na www.ulošto.cz jako Markus Pape i Sluheger, tak se nechtěl ani zvednout a nechtěl se podívat na tu fotku, když jsem se optal, odkud ji má, pouze řekl, že ji má z Karmelické. S těmito lidmi nemůžete nijak diskutovat. Oni jsou schopni se vyjadřovat pouze ve stylu, kterým umožňuje Česká televize. Jsou to kazatelé, kteří říkají své svaté pravdy. Nikdo nemůže nic namítnout, každý je okamžitě umlčen. Žádná svobodná diskuze v naší zemi o cikánském táboře v Letech dosud neproběhla. Kdyby proběhla, občané by pochopili, že to skutečně bylo místo utrpení, především, jak jsem říkal, v tom prosinci a lednu, na přelomu let 42 a 43. A byli by schopni to přijmout. To je i otázka toho, proč se za takové peníze vykupuje tento areál. Když ho stavěli, někteří pozůstali z cikánského tábora v Letech proti tomu protestovali a tito místní komunisté, kteří o tom rozhodli, byli tupí a hloupí. Čeští komunisté od pádu Antonína Novotného jsou tupí a hloupí. V některých případech jim to sice politicky myslelo, například, když státní bezpečnost chtěla sledovat aktivisty tehdejšího svazu cikánů Romů, protože se bála, že by Západ na nás tlačil ohledně práv národnostních menšin. Tady byli místní komunisté tupí a nedovedli si představit, že by si mohli zadělat na problém. A proto postavili prasečák v blízkosti místa tohoto utrpení. Když se prasečák privatizoval, opět už byla událost rozvířená, mohla se privatizace zastavit a nikdy by nedošlo k prodeji za tak vysokou cenu. Jednoduše by se v 90. letech postavil za kopcem na druhé straně druhý prasečák. Postavil by se mnohokrát laciněji, byl by modernější a dodneska by fungoval. Vzpomeňme si na ty hrůzy, v jakých žijeme. Dneska se směšně staví 30, 40 nebo kolik kilometrů dálnic. V 90. letech se v naprosté pohodě postavila dálnice do Rozvadova. Ani o tom nikdo nepsal. Nyní prostě nejsme schopni postavit ani 300 bytů v Praze. Takže odpovědnost za tom je prostě v 70. letech v tuposti komunistů. V 90. letech v privatizační mánii, aby si někdo něco zprivatizoval,
A proto jako čeští daňoví poplatníci platí tuto vysokou sumu. Platíme ji jako ve všech případech, jako ve fotovoltaice, jako v případě prodeje vodních zdrojů za lemploství nebo nenažranost našich představitelů. Takže tím bych uzavřel své vystoupení. Tvrdil Jaroslav Vyletěl, autor 400-stránkové studie o táboře v Letech u Písku, ze které jsme si pověděli takový výcud, řekněme, sumarizaci necelé 2 hodiny našeho vysílání. Slyšeli jsme tedy zatím nejpodrobnější historický exkurs, ve kterém jsme se snažili pojmout a prozkoumat veškeré aspekty, o kterých se tu a tam dozvídáme vytrháváně ze současných českých médií. Věříme, že vám dnešní povídání rozšířilo obzory a společně chladně a bez emocí se můžeme zamyslet nad tím, jak probíhaly určité historické etapy, procesy a co praví skutečné historické prameny. Já ti, Jardo, moc děkuju za tvoje vyprávění, za shrnutí tvé 400-stránkové studie a právě to je důležité k tomu, abychom si uvědomovali ty etapy, jednotlivé etapy, kdy vlastně byla úmrtnost pouhých 5% a kdy ta úmrtnost narostla velmi dramatickým tempem od toho prosince 1942 do ledna 1943. Prostě jsou to různé etapy, které bychom měli posuzovat. Takže, Jardo, já ti moc děkuju a měj se hezky. Měj se, Vítku. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale můžete se vypravit i na YouTubeový kanál youtube.com/c/radio/svstudio/tapinradio a tady můžete kliknout na tlačítko odebírat v pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli tohoto kanálu a nezmeškali jste žádnou z premiér, které budeme vysílat nebo kterou chystáme na Svobodném vysílači. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju příjemný a ničím nerušený poslech dalších pořadů a budu se těšit příště s vámi opět naslyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.